Po nějakém čase před kamerou opět Igor Horil, kondiční trenér HC Vítkovice Steel. Druhý týden přípravy na ledě jste zahájili opět testy. Můžete prozradit, v čem spočívali, co všechno hráči absolvovali a co vám ty testy ukázaly? Tak zatím jsme absolvovali pouze jeden takový rychlostní obratnostní test, který se skládá z projetí čtverce po určité v určitých fázích. Hráči se pohybují ve čtverci, kdy mají absolvovat určitý úsek sprintem vpřed, jízdou pozpátku. Toto absolvují s pukem a bez puku. Test jsme zvolili na základě toho, že vlastně celá letní příprava probíhala se zaměřením na rychlost, dynamiku, obratnost. A jelikož musíme taky vyzkoušet tyto schopnosti, jak se projeví potom na ledě, tak jsme zvolili právě tento test. Můžete prozradit i výsledek, aspoň stručně nebo nějak jakoby zjednodušeně, samozřejmě ne úplně hodnoty, protože to je vaše tajemství. Já si myslím, že výsledek je nadmíru uspokojivý, protože jsme měli možnost výsledky konfrontovat s mezinárodními výsledky a zejména v jízdě s pukem jsme se pohybovali lehce nad standardním průměrem těch hodnot, které máme k dispozici.